Jmenuji se Mária Míčová a pracuji jako zdravotní sestra ve specializované poradně pečující o pacienty s roztroušenou sklerózou. Mé krédo je udělat pacienta klidnějším, vyrovnanějším, aby věděl, že mu je někdo nablízku, není na nemoc sám, a tak mu pomohla zvládnout první dny života s diagnózou, než se naučí sám s ní zacházet. Pro pacienta je ale velmi důležité, aby nemoc přijal, vyrovnal se s ní a následně dodržoval doporučení, jak se vyvarovat nežádoucím vlivům, které mohou nemoc negativně či pozitivně ovlivnit. Pokud hovoříme o negativních věcech, to je velmi důležité, aby se naučil zvládat stres. Často se hovoří, že je to jednoduché, ale je to nejtěžší úkol pro pacienta, jelikož píchnout si injekci, spolknout tabletku je jednoduchá záležitost, ale změnit myšlení, přijmout situaci tak, jaká je, je jeden z nejtěžších úkolů. Snažím se v oboru neustále vzdělávat, sledovat nové trendy v léčbě, nové postupy a nové metody v péči o člověka, aby věděl, že dostává ty nejkvalitnější informace. Své vědomosti získané studiem a dlouhodobou praxi využívám v projektu Sestra v akci. Projekt slouží lidem, kteří mají co do činění s roztroušenou sklerózou, ať již jako pacient nebo jeho blízcí. Cílem je poskytnout rychlý a kvalitní servis, který pomůže vyřešit náhlé situace, které vznikly v souvislosti s chorobou. Pacientovi jsou zodpovězeny otázky okamžitě. Každého vyslechnu tak dlouho, jak to situace vyžaduje. Někdy rozhovor trvá jednu minutu, jindy až jednu hodinu. Vyřešený problém pak je pro mě odměnou.